Raz, dva, tři, stop, dva, tři. Slyšíme, jo? Jo, slyšíme, už to reaguje to. Hele, starý, hele, hello! A jdem. 250 vlevo, pravá 4, bordel. 80 váže horizont, levá 3. Brzdi, brzdi, bordelu, do bordelu hodně. Je tam formule venku. Dobrý. Pravá 2, brzdy, velký brzdy, velký brzdy. Velký brzdy, tak. Hned pravá 5, bacha na formuli, super, to je ono. Levá 2, 30, brzdy retarder zprava, jo? Ty králo. Ten hodně zavřenej, vole. No, když jsem ti to říkal. 80 pravá 2, váže levá 1,50. A potom brzdy, pravá 8. Brzdy, pravá 8. Levo, no, levo, no! Levá 1,200. Pravá 3,80. Nech je odjet. A po ní bude retarder zleva, jo? Jo. Levo, no, to je ono, tak se mi to líbí. Brzdí. Tak, to je vončo. Tak. Mohli pustit, ty vole. No. Oni nevidí dozadu, ne? Nemají zrcátko. Mám je zjít, vole. Neber je, vole. Tady, tam to bude hustý na brzdy. Čas nepustí, zkus je vzít zvenku. Počkej, neho, tak. A teď ho vem. Teď ho vem, tak. 150 levá, 1. Horizont kope, 30 pravá 3. Dál. 50 pravá 2. To je tuto, 50 pravá 2, pravá 1, ale... To jsme jeli prdeli. Brzdy bude, teď bude brzdy pravá 3. To už jsme dál. Levá 7, sud, ale to je někde dole. Tady je pravá 3. Pravá 3. 20, leva. No, to bych žil. Jsi mi zblbnul. Teď bude 100, to je pravá 2, váže levá 1, no. 20, brzdy, pravá 3, levá 7 sud tady, tak, to je ono. Váže levá 1, tadyhle, levá 7, to je ono, to je krása. Takhle 30, brzdy, levá 6, ostra. Ty vole, to je ono. To, fuj. Piča. Teď jsem se nám posral. Kam teď, vole? Teď tady, doleva. Tady je ta kravina naše. Pičo. Tady teď 200 vlevo a pak bude... To jsou ty horizonty. Tady bude retarder, jo? Dále pojedeme, levá 4, jo. Levá 4, pravá 8 váže, pravá 6. Pravá 7 váže, levá 4. Pravá 7 a je ti podplný, to je ono. A je zpomal, a už jeď. 20, pravá 3, 70, levá 1, 3, horizont 100, levá 1, 50, brzdy, retarde, pravá 5, úzký. Jo, to je ta mrtka, vole. Jo, to je ta mrtka. Ještě ne, teď bude. A pak bude, jo, a v ní bude levá 8, váže pravá 2, bordel. Nevadí, škoda, dobrý. 120, pravá 1. A po ní je 100, pravá 1. Pavel. Nevadí, dobrý, furt dobrá. Teď nějaká kosa. Pravá 9 kosa. A 4.
Tak jsme se úplně ztratili. Pravá horizont. To bude, vole, levá. Teď bude ten retardér. Jo, teď je retard. Zleva. Teď je retardér. 50, levá 1, brzdy levá 5, pravá 5, váží levá 3. Ty krávo, tady to dal někdo do stromu, vole. To je jako svině. Vole, pojď. Pravá 1, dlouhá 30, pravá 2, 4, váží levá 1, horizont. Pravá 1, 2, 4, 2, 4. Jo, vidím, mami, pojď. Pravá 1, váží levá 1, horizont, pravá 3. Pravá 4, váže levá 3, pravá 3, 50, pravá 1, 30, levá 2. Ty pomalejš, jo? Jo. Levá, bordel. Levá 3, zbojí bordel jako svině. Horizont, 30, levá 1, pravá 1. A potom bude retarder, brzdy, pravá 9. Brzdy pravá 9. Evonča. Tyvo, mi ujítli papíry. Most utáhne bordel. 30. Tyvo. Super. A plno, plno, dej! Je to tam. Krásná práce. Nádhera. Úplně super, tuto bylo úplně jako svině. Krásný, plynulý, žádný stavění a furt naplno, I klouzačky občas, už to tam, víš? No, vybíráš to dobře, učíš se dobře. Je to, a jak se na to člověk zvyká, víš? No vole, samozřejmě, jo. Jo, ježišmarja. Pravá 7, levá 8, balík. 50 vpravo, skočí tady, jo? Víc vlevo, skočí. No. Op, je ono! 150 vlevo, pravá 9, úzká. Bacha, to je ta hnusná svině. Je ono, jo! Pravá 45, neřeš. Horizont levá 2. 350 horizont, pak jo. A je podplný, to je ono. A jít naplno. Naplno, krásně, to je ono. Teď. To je ono, tak, hop, to je ono, čo. 84, levá 5, kope nahoru, bacha. Levá 5, nahoru, bacha, kope. 200 vlevo kolej. Vem ho středem. Levá pět středem. 80, horizont, brzdy, pravá čtyři, váže levá čtyři. Bordel. Levo, zabalí, váže 80, horizont, pravá tři, bordel. Hodně bordelu. Tak, levo, hezky, krásně. 70, levá dva, kope most. Za ním levá 4, bordel. 40, pravá 4, 150, pravá 3. Pičo, vole, tady to je jak na sáňkách, vole. To je ono, vole. A pak bude levá 7. To je tady, levá 6 plus, brzdy. Tak, to je ono. Teď bude levá 7. Tak. Pravá 3, 40, levá 2. Což jinde. Ty vole, to je ono. Kope, teď bude ten most. Jo. Horizont. Ty vole, já jsem úplně mimo. Jo, tady bude ten most. Tady bude kope most a tady bude 100 vlevo, brzdy pravá 7. Levá 2, 30, brzdy pravá 6, hranou. Přes ranu a pak bude 30 vpravo. Ty
Kurá. Škoda, nevadí. Dobrý, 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 dobrý. A teď bude kosa. Levá 9, kosa. Píčávo. Teď jsi byl moc dlouhej. Nevadí, škoda. Levá 6C. Horizont vpravo, pravá 4. Takhle kráje, ono, to je ono. Pravá 4. Pak budou brzdy, pravá 7, levá 4. A podplný mížeň, podplžení žen, tak. Tuber, a teď plnej. 20, pravá 3, 70, levá 1, 1, 3, jo, to je teďko, levá 1, 1, 3, horizont 100. Stoj. Tak, to je vončo. Ne, to samý. A jsme v píči. Tak, ještě jednou. Nemá. Ne, vončo, v pohodě, jedem dál. Pravá 9, kosa, 300, pravá 1. O, by byli širší. By byli trošku širší. Osm, pravá 1. Teďko budu... Ty vole. Pravá jedna, levá jedna. Levá jedna, já jsem obrátil dvě stránky. Brzdy levá 7. Ty vole, jsme v píči. Jo, tady bude ta kosa. Kosa levá 7. Tak. To není, ty vole. Tohle to je nějaká pravá 4. Teď je levá 7 odboč. Ty vole, jsme se úplně ztratili. Teď je levá 3, váže pravá 3. Neřeš, tady je neřeš, jo, tam je ten strom. Tady je ten strom. U stromu pravá 1. 100 cíl. No, ženio, až do cíle. Dobro. Ty, já jsem tam obrátil dvě stránky, ty vole. Hej, pojď.